Dobré ráno, lidičkové. Dneska jsou prý Vánoce, 24. prosince, a proto vám přeju veselé, krásné, šťastné, bohaté Vánoce. Doufám, že jste dostali všechno pod stromeček. A všechno, co jste se přáli, a i to, co jste se nepřáli, a prostě, že jste měli bohatého Ježíška a blablabla. Stejně tohle video vyjde až po Vánocích a přeju vám všechno nejlepší do nového roku. Ať jste zdraví, šťastný a ať se vám splní všichni vaše přání, protože mi očividně se neplní. Jdeme na dnešní vlog, co teda dneska uvidíte. Uvidíte rozbalování dárku zase naši rodinu, přátelé a tak. Nebudu tak bohatý Vánoce, jak minulý rok. Dohodli jsme se s rodičmi a se všema, že prostě dáme nejvíc dárku Ariance, že prostě Vánoce teď budou pro ní a my ze sebou se dáme nějaké drobnosti, aby se neřeklo, že jsme nic nedostali pod stromeček, takže jdeme na to. A jestli se všimli, tak já vůbec nemám vánoční náladu, nemám chuť nic slavit, ani si narozky, které mám za pár dní, ani nic. Prostě už delší dobu jsem neměla náladu nic dělat, nic slavit. Dozvěděla jsem se pár věcí, které jsem se neměla dozvědět očividně. Já se prostě vždycky dozvím něco, co nemusím nebo nemám se dozvědět, takže prostě dneska se budu snažit chodit asi takhle, aby se mě všichni neptali, o co ti je, o co ti je. No, jdeme na bramborový salát. No, já dneska vypadám fakt, no, jedno. Ty kruhy pod očima jsou taky dobrý. Takže tady máme mrkev a brambory. My neděláme klasický český bramborový salát, my děláme svůj ukrajinský bramborový salát, protože je lepší, nebo aspoň nám chutná víc, takže já vám ukážu, co všechno dáváme my do bramborového salátu, který se u nás jmenuje Olivie. Ano. Normálně já bych nejradši zalezla do postele, převzala, zakryla se, přikryla se peřinou a vylez usla a probudila se už na další Vánoce, to by bylo nejlepší. Já jsem včera ještě měla cvičení, takže jsem rozlámaná, rozbitá, všechno mě bolí, nemám absolutně vůbec žádný vánoční náladu a nevím, jak to dneska zvládnu. Vidíte, že tady máme salám, mrkev, brambory, dáme ještě okurky, cibuly a vajíčka. Už jeden rok vůbec to nestíhám. Nevím, jestli ani chci stíhat, ale musím zabalit ještě dárky, které jsem včera nakoupila. Ano, ten před Vánocem jsem nakoupila pár nějakých blbostí a tak dále a tak dále, takže makat, když sebe vůbec nechce. Dneska teda dobalím to, co jsem tady koupila včera, ještě pro rodiče, Taryho, malou a tak. A uklízeno docela. To je, ještě umýt podlahu. Tak, dárečky máme pod stromečkem. Vidíte, že toho moc teď letos není. Tohle máme stromeček, to už jste viděli. Tohle tady ještě tyhle strany a to je všechno. Vánoce probíhají v polovém proudu. Ivan nám dělá řízky, kuřízky a zbytek je na... Přišli rodiče a dávají sem dárečky, šikulové. A to jsme si řekli, že nebudu dávat dárky. Ale vidíš, jak... Že ty nevíš, co je tady. Nevím, no. Asi brusle, jak loni. Je nový kolo. Tak, nám nějak přibyly tady dárky. Tak, tady máme stůl, víno. Tady máme Taryho. Pozdrav. Pozdrav. Davida, fanoušky. Ahoj. A mala a... Pouštím malý a video. Tohle ještě neviděla. Dělá se tu foto. Tyjo, co to je? Takhle to seš ty. Jsem tě nepoznal mezi vlasama. Ženěvé přesvícený video. Kam utekla? Hej, má být fotka a ona jim zdrhla z fotky prostě. Takhle se fotí fotky. S děckem. Mňam, mňam, mňam. Smažíme lososa. Losos, prosím vás, žádný kapr. Oh yes. To bude dobrý, to je dobrota.
To je kapr lososovitej. Nebo losos kaprovitej. A nebo tak. Z pravé strany je to tak a z levé je to jinak. Rodil se jako kapr, skončil jako losos. První boxerky. Wow. A Arielka dostala práčku. Ona má pračku. A nějakou malou, ne? Malé oblečení. A tohle daj dítě dvě tolikové, daj dítě tolikové. Děkujte, daj polivit, co bych nasledil. Zdrhla. Tady, prosím, tady. Se ztratila. Co to je? Jo, čelovka, to je krásný. No já jsem ti ukrát, tak jsem to daroval. Oh, chláza se. No, Stomila. Mafiánka! To je pro mě? Ne, to je reprezent! Jo, ty vole, já čtu deprezent, ty vole. Deprezent? O, co? To je nějaká deskovka pro youtubery? Hustý, tak to dneska zahrajem, ne? To jsou gatě! Ty vole, tady se vidíme dva. No, oba dva se tam pustí. Bráška tady? To bude od ženy určitě. Ty jo, 72, kámo! No tak ale, že jsi mi to dal ty, tak si to teď dáme. Tatra čaj? Jo, 72. Co to je sova? Co to je sova? Wow! Trhej. Co to je? To je had. Jak se bojí? Co? Jo. Zlika. Yeah! To máš zmrzlinky, Ariánko. Tady do kuchyňky. Tak, správně. Ty vole, děťa, díďo, má stoličnu, děkuju. Díďo bude pít zase. Zase. A rozbal to tátovi, pomoz to tátovi. Co to bylo? Yeah. To je na ryby. To je na ryby. To je pěkný. To jsou sklenky? Ježišmarja, tak pozor. Do ty věřívky, jak tam budu se dávat šáňu. Tak to je dobrý. Cože? Ty jo, to je bomba! Co to je, to je plína? Co to je, Arianko, co to je? Oblečky na baby war, čepička na miminko. To jsou holiny. Kamo, v mezičase. Jo, mezičas. O, ukaž to, co to je? To tak svítí. Je tam ještě budička. No, počkej, na. Kapesního Jacka. A bylo ti 18? Ano. Tak dobrý. Ale to je volně trojiče. A Arianka dostane svoje první láhev, na. Jejda. To je tvoje. Můžeš pít. Co to je, Arianko? To je zase žrádlo. Žába? Panáky, ty brdě, to je pěkné. Šikulka, jo. Co to je? To jsou fusekle. Dej tátovi na nožku. Ona je silná. Arianko, dej tátovi na nožku. Tátovi na nožku. No táta může jít i ven. Krásný. Co to je? Zase žrádlo. Zase žrádlo. To není vůbec... Jo, jo. Ty brdě, zase kočary. Co to je? Nakupní vozík. Kupnice. Oh, okay. Tak jeď. Jdeš na to. Jeď to v garáži pro pivo. Voda to přišel. Ty vole. Či musíš koupit ten, to se dá. Jo, jo, jo. No, sumku. Tak ona tam ráda sedí. Zbudeš ještě tašku, no. Nákup.
Ale do toho se dá uplést. Pojď. To je moje. Děkuji. Děkuji. Ježiš, to je fakt těžký. Teď mi přijdou, že jsou velký, ale myslím, že budou malý. Tak vem si, Erisko. Tato taky plače. A to je Morgan určitě. Dnešní večer. To je nejvíc praktický dárek. Urňa. Babička Ljuba. Ne, babi Ljuba, babi Ljuba, babi, babi, babi. Wow. Wow. Vysává. Teď budeme mít uklízeno. O, co jsi mi to přinesla? Arčenka. Namalujeme pusu? Dávaj, máma ti namaluje pusu. Hezká pusu. A jak víš, co máš dělat s tou pusou? Počkat, to je skutečný? No. Já myslel, to je pro děti, ono se to zachová. To chápu, ale já myslel, že to je jenom jako. Ne, to je skutečný. Dítě, já myslel, že to je jenom. A někteří jsou jedví. Zavře očko. Jo, tohle sračko, zužereme. To je Ajka, Ajka. Koukej, co dostal strejda, koukej. To je dobrý, pirát. Strejda dostal. Co to je, robot? Ajko, co to je, Ajko? Tak děkuju. Trenek není nikdy dost, kámo. Ale v mládí jsme si stěžovali, ty vole, zase trenky. No a teď jsme za to vděční. Prosím, trenky. To je hračka, to je volí, ne? Programuje, takže Jura bude mít dneska co dělat. Máma má hrnky pěkný. Ale to je kouky, vidíš to? To je důkaz, že to je moje. Mama. Koukám. Dárek. A tam vzadu jsou ještě dárky. Já jsem pochopil, to je. Tvoje. Arianko. Potřebuješ na kladák na tohleto. O, jak ví, co kam patří. To je ono. Sponky do... Tak, správně. To omýt. Neomýt, ale otevřít. Děti. Ona to měla otevřený. Děti. To je Jura má moc malý vlásky. Ženě, to jde, Ženě se to hodí. Ženě. To víš, že jo. Arianko, jo. Bože, bože. Vy máte i zlatkosti dokonce. Je, sukinka. No jasně. No jasně. A daj to za mě. Tak, vyměníme se. Musíš jí to dát. No. Je to fakt malinkatý, já jsem říkal, že na její hlavu. To je na panenku nějakou. Bum, spadne. To je hustý. Ježíš, ty boty jsou pavuši. Ty boty jsou masakr, ale. Ona to nosí, ona jim ji na podpadku nosí. Jak kouká vznešeně. Takhle zaseknu. Jak má ty sluhy, jak má ty sluhy. Co to je? To budeš jim opravovat, jo? To je junior doktor. Srdíčko poslechneme. To budeš děda, budeš sluchat. Jak to hnedka ví? Šli. Ona ví. Budeš děda sluchat? Když jsem viděla vás ve dablení. Govno, dvěme se, jak je vás upíchala. To tady, do ucha, ne? To je ucho, no. Počkej, to je ucho tohle. To ucho? Vře kouká a hraje si ve školce. Když mají různé věci, no. Oho. Musíte to rozbalit. Co to je? Váš, co to je? Co to máš? Vesklo? To je takový koktejl, víš? Pěkný, děkujeme. Rozbalí. Rozbalí. Je, krásný. Jaký divné. Divné. Mickey Mouse. Nahori, gatě.
Na zimu. Na sníh. Ty kráso. Wow. No a toto už je, teď máme a dáte konečně. Je, my máme sníh. Dík. No. No. Ne, my máme stejný trenky. Úplně stejný. Jo, akorát ona má dámský, já mám pánský. To je bomba. Ono to tak neexistuje, jo? Jo. Tři v jednohy. Čorný. Cože? To je šípka prostě do ráje. Tak tohle je divný. Táhne chudák. Pojď. Pusu, Arianko, pusu. Nevím. Jo, metacha, tati. Aj, to vememe na Ukrajinu za dědou, ne? Ne. On to rád pil. To vememe na rybu. No. Jo, na, za dědou, na ryby. Na ryby. A to je hadříku. A tak to je. A to je co? To jsou tárky. Tak ty. To všechny nezkoušíš. Tak rovno do pračky. No to se sem právě moc nevejde do týdne. To máš na parkour, Arianko, ty pláčky na parkour. Je pasek máš. Chudák holka, takhle jí trápit dárkama. Mikinu. Ježíš. Trhej. Oh. Ne. Jo, to je další modelína. To má k tomu jiný nůž. No, tady. To je dřevo. To jsou kostky na hraní. Ježíšek se vzal úvěr a koupil. Ježíšek toho má hodně. A táta to zabalil kvalitně, viď? Oh. Víš, co to je, Arianko? No. Mama. Děkuji. Pomoc, mama, ne, mama pomoc chtěla říct. Aha. Aha, ona jo. Aha, máma. Jo, takže. Tak Ajko, vidíš? Na. Nevím, spadl jí na beton. Arianko, dáš tam tu pusu? Tak to bylo odfláklý, ale ještě jednu, lepší. O, a ne, to byla lepší pusa. Lidi, Ivan si strašně moc přál tuhle tu naši ledničku z unboxingu, tak mě napadlo mu udělat radost a jdeme ho překvapit. Ivánku, dáreček! A, lidička, to je dobré. Jo. To děkuju mnohokrát, to se hodí. Hele, počkej. No, tohle to jenom pak jakoby, asi jako švihneš pryč, protože tam se jakoby nevejde pivo. A co se vejde? No, tak to děkuju mnohokrát, tohle to pak děkuju. Ona si jde hrát. Ona si jde hrát. Uha, co se lek. pojď sem. Budeme se loučit. Řekni ahoj lidi, dejte odběr mámě. Ahoj. Mámě like. Like mámě, řekni. Arianko. Like dejte mámě mojí. Like. Mámě. Jak jsi užila Vánoce? Máš ráda Vánoce, Arianko? Jo. Jo, máš? A máš ráda dárky? Jo. Jo, máš ráda dárky? A ukáž pračku. A ukáž, jak pere. Ano. Wow. Tak Arianka je nadšená z nového dárku, už ji takhle připravujeme, že nám bude prát brzy a Stáňa je nějaká moc po včerejšku. Koukejte, jak vypadá. Doufám, že jste se tady užili šťastný nový rok, pokud se ještě uvidíme tady v tomto novém roce, na starém roce nebo novém, nevím. Proč tomu kameru máš zase tak blízko, mě to úplně irituje. Sorry, ale jdi tam takhle daleko. Jo, nestrácejte ponožky, doufám, že jste pod stromeček dostali nový ponožky a uvidíme se na tady kempu tady s tímhletím svořením. Ano. Tarim. Ano. A Ariankou. Arianko, jedeš na tady kemp? Jo. No, ta to má jasný, prostě už podala přihlášku. Mějte se hezky, pozdravujte mámu, vidíme se společně u dalších videí a dejte odběr určitě na tenhle kanál
a řekněte, stáhně, natáčej víc videí, napište jí to každý do komentáře, ať točí víc videí. Ještě do komentáře, jste stále pod stromeček od Ježíška. Tak jo, mějte se, čus, ahoj. Ahoj, řekni ahoj. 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 A ty? Ahoj. Ahoj.